B jsou palačinky s marmeládou. Lucka, zelená, oranžová, oranžová. Jsi mrtvej, co? Bohužel. Ochranný oblek prý máš, jsem slyšel. Kolik máš? Tady mám něco a když tak ještě přidám, mám 8 tady, kolik chceš? Za A mám za 2 čety. Se nedá snít. Proč? 29. My jsme ve 45. Lidi, prosím, já se jmenuji. Zachraňte nás. Konec vysílání, konec zprávy. Kolik hamak aktuálně visí v Hamakatownu? Tým, který se přiblíží nejblíž svou odpovědí aktuální situaci, získává 3 body. Proč bylo 10 litrů dressingu na turtle, jestli chcete vědět. To bych chtěl vědět. Ano, vyskytla se v receptáři tisková chyba a místo 2 až 3 lžíce majonézy tam je napsaný 2 až 3 majonézy. Stane se. Upsík.